A já jsem šel s tím vnoučkem a potkal mi pán, který měl dříve 6 funkcí, teď jich má 9. A povídá mi, pane Fousku, ty dlouhý vlasy se už nenosej. Já pán, když jsem nosil krátký, byl jsem skin. Když nosím dlouhý, jsem anarchista. A když jsem normálně oblečený a ostříhaný, tak mi jedna paní na křivoklátě 90letá řekla, pane Fousku, to vám nesluší, jste jako blbec. A ten chlap, no mě není 90. Já pám, já vím. A teď se zadíval na vnoučka, vnouček okamžitě viděl, protože se mi zastává nejkrásnější vztah na světě mezi vnoučkama, dědečkama a babičkama. To je krásný vztah, já jsem tak šťastný, že jsem dědeček. Jen kdyby mi bylo 30. A vnouček se na něj koukal už nenávistně trošku, protože urážel jeho dědečka, mě. A on mu povídá, podívej se, jak se jmenuješ, mu pá Pepíček. A po dědovi. Vzalo za rameno a povídá, když budeš chtít žít v životě šťastně a úspěšně, tak se musíš vyhýbat blbcům. A můj vnouček mu povídá, vždyť já nevím ani, kde bydlíte.